Je to takový docela hrozný obraz, protože vy vidíte dnes u nás, že ministr Kalousek mluví o premiérovi vlády, ve které je ministrem financí, jako o chudáčkovi. A stejně tak premiér se vyspívá tomu stejnému ministru financí své vlády za jeho alkoholismus. To je prostě obraz, jak se dnes spolu baví vrcholoví politici v této zemi. Takže na otázku, která tady je vznášena, jaký má dopad ta situace v Praze na vládní situaci, to už vidíme. Jestli se ještě měli zkusit na něčem dohodnout, tak se nedohodnou na ničem. A víte, že toho je poměrně hodně, protože problém s S-kartou je zrovna jeden z příklad z problémů, na kterých řešíme ve sněmovně, na kterém by měla být nějaká dohoda. A tito dva nevypadají, že by byli schopni se na čemkoliv dohodnout. Stejně tak těch problémů dneska v tom státě se vrší obrovské množství. Připomínám Unii výrobců a dodavatelů lihovin, kteří říkají, že se může vrátit kauza s metylalkoholem. My jsme vlastně svědky toho, že vláda v takovémto stavu vůbec nezvládá své základní funkce. Nemluvě teda o té ekonomice, kterou zmínil předseda, která se stále hlouběji a hlouběji zavrtává do recese v České republice. Že tahle vláda tady je prostě na ten rok jenom proto, aby to nějak přežila, protože je evidentní, že v této chvíli stále oni ještě nevidí žádné řešení v tom, nebo se drží té vlády za každou cenu, stejně jako to vidíme na úrovni Prahy, a nechtějí z ní odejít, i když vlastně nejsou schopni už spolu vládnout. To je vlastně vidět v Praze, kdy já vidím, jak ODS stále mluví o puči. Ona mluví vlastně teďka o puči každou chvíli. Ústr byl puč, Praha je puč, jo, všechno je to puč. A samozřejmě jako nejde o puč, jde o to, že třeba ODS se v Praze naprosto rozpadá, že selhává rozpočet, že Praha je zadlužená. A to je naprostá neochota přiznat, že žádná strana nemá monopol na vládnutí na jakékoliv úrovni jenom proto, že třeba, jak říká dneska představitelé ODS, jsme přece pravicová strana a pravice musí vládnout v Praze. Už samotný fakt, že někdo pravicový vám dává v této zemi nárok vlády. I kdyby se ukázalo, že třeba rozkrádáte, i kdybyste se ukázalo cokoliv, tak jenom prostě proto, že jste pravicový, tak máte přece nárok vládnout. Nebo rozhodovat o ústavu pro studium totalitních režimů, protože jste pravicový, jako, tak přece to musíte mít vy, kdo to spravujete. Takhle to platí pro stát, stejně jako to platí pro město. My vlastně vidíme ODS jako stranu, která se hroutí, která kam si odchází a která se s tím není ochotna smířit. To je prostě to, co se nám odehrává před očima a z nějakého důvodu křičí, že její odchod je pučem, protože přece oni mají patent na to, aby tady byli, ať výsledky jejich vládnutí vypadají jakkoliv. Jako výsledky v Praze jsou katastrofální, přesto ODS tvrdí, že jejich eventuální odchod je puč. Prostě tohle nedává smysl a je to absurdní, protože místo, aby se tady vlastně řešily ty problémy, které se kupí na úrovni státu i na úrovni Prahy, tak místo toho si tady ODS a to bere občany jako rukojmí těchto absurdních sporů o to, kdo jak koho a proč zbavuje moci a vlivu. Je to situace tak rozkladná, že člověk, kdyby to bylo možné, tak řekne, že pouze nové volby by mohly takovouto situaci zřejmě vyřešit. Jinak je to prostě pat. A mě na tom mrzí pouze to, že budeme muset se dívat na tyto výměny názorů mezi premiérem a ministrem financí, dost trapné výměny názorů, protože v této chvíli prostě oni nejsou ochotni vyvodit žádný závěr z toho a zřejmě nejsou schopni ani žádného řešení. Takže mě na tom mrzí pouze ten rok, který nám zbývá a kdy se prostě nebude vládnout a kdy se budeme potácet od výměny podobných invektiv, protože nic jiného ta vláda není schopna vyprodukovat. Já se obávám prostě, že Česká republika ztratí rok a je možné, že ho ztratí i Praha. Protože tyto vlády ztratily schopnost vládnout a jediné, co zbylo, to vzájemné napadání. To samozřejmě není pěkný pohled, ale v této chvíli je těžké navrhnout jakoukoliv z toho cestu ven. Protože dobře víte, že sociální demokracie sama nemá sílu ani ve sněmovně, ale ani v Praze tu situaci zásadním způsobem změnit.